Na vernisáži výstavy obrazu Jiřího Žďárka v Městské knihovně v Letohradu to vypadalo jako na školním srazu. Tento letohradský rodák, momentálně žijící v Jeseníku, se výtvarné tvorbě věnuje poměrně krátkou dobu od roku 2021. V tom roce jsem to sobě objevil, protože jsem byl hodně nemocný, byl jsem půl roku v podstatě ležák a už jsem nevěděl staré doktore, tak jsem sebral dceři pastelky a papír a čtvrkový nejbližší. A namaloval jsem si první obrázek. Tím bylo jedno ze znamení zvěrokruhu Blíženec. Viděl jsem na jeho Facebooku, jak hezky maluje, a zeptal se mě, jestli by nemohl mít výstavu Letohradě o příležitosti otevření Domu kultury. Nakonec se pro tento účel lépe hodili prostory knihovny. Autor při své tvorbě využívá techniku kreslení. Tuškou, pastelkou, progresem, gelovkama plus ještě to, co vlastně všechno tvořím, tak je dělaný bez jakýchkoliv potřeb geometrických, to znamená bez kružítek, bez pravítek. Všechno je to rukou. Jeho díla překypují energií. Ty obrázky jsou barevný, veselý a já tohle mám rád, takže výstava je tady a Jirkovi blahopřeju, to šikula. Jak zmiňuje sám autor, lidé by si z výstavy měli odnést přirozenou radost, která by měla z těch obrazů čišit, a když to ty lidi z toho dokážou vyčíst, tak já budu šťastný člověk, protože to je, já jsem do toho dával tu nejlepší energii svoji do těch obrazů, aby to na ty lidi tak zářilo. Kdo ví, možná vás některý z obrazů zaujme natolik, že se stane okrasou vašeho obydlí. Výstava, která je otevřena do pondělí 30. října, je totiž prodejní.